Tohle je kus historie. Čau, já jsem Vojtěch a dneska vám ukážu cestu z Kiaráu Severka od podomácku postavené lanovky přes Tatrapomu až po tuhle Leitnerku. Tak dejte odběr, like a začínáme. Ale všechno pěkně po pořádku. V roce 1962 zde zprovoznili tuhle samodomou lanovku a byla to jedna z prvních lanovek v Česku. Zajímavá byla v tom, že vedla tak nízko, že lyžař seděl na sedačce a zároveň klouzal lyžemi po zemi. Takže něco mezi lanovkou a kotvovým vlekem. O této lanovce je ale jen velmi málo informací a fotky jsem se vypůjčil z webu lanovedrahy.cz. Ale je pravda, že jsem ještě všechno neřekl, tak teda. Délka byla plus minus 670 metrů při převýšení zhruba 200 metrů. Tažná větev byla stejně jako na dnešní lanovce pravá a za hodinu přepravila pouhých 300 lyžařů. Jenom pro porovnání, průměrné háčko přepraví zhruba 900 osob za hodinu a i to je dost málo. A to jsou tak nějak všechny informace, co mám. Pokud by někdo věděl více, komentáře jsou vaše. V roce 1984 lanovku nahradili. Tatrapoma zde postavila jedno z nejzajímavějších háček vůbec. Seznamte se, tohle je Tatrapoma H180, která je dvakrát zalomená. A je to taky jedna z těch delších Tatrapom typu H. Má totiž 1174 metrů a 230 metrů převýšení. Ale trochu posuneme v historii a k háčku se ještě vrátíme. V roce 1986 se v horní části sjezdovky Vojenská začal stavět vlek typu TLV-12. Má 320 metrů, 100 metrové převýšení a už moc nejezdí. Ono tam totiž moc není sníh a zasněžovat se to prostě nevyplatí. Nicméně vlek by měl být pořád provozu schopný, tak uvidíme. Dále bychom se mohli podívat třeba na tuhle šílenost. A když říkám šílenost, tak fakt opravdu šílenost. Pohánicí stanice a podpěry jsou z vleku TLV-11 a byly vyrobeny v roce 1988. Vratná stanice je z vleku BLV-0 a tam rok výroby nevím. Na severce byl pak postaven v roce 1992. Vlek má 300 metrů, 40 metrů převýšení a je to prostě mírný vlek pro děti. A než půjdeme na další vleky, tak dejte like a odběr, je to zdarma a mě to moc pomůže, díky. A říkáte si, že už je to všechno, ale není. Ještě je tady tento vlek typu EPV-300 a taky má dost zajímavou historii. Dříve se zde nacházel takzvaný háčkový vlek a tohle EPVčko se nacházelo ve spodní části areálu. Někdy kolem roku 2000 se však rozhodlo tento vlek demontovat a postavit ho místo háčkového nahoře. Aktuálně má EPVčko nějakých 110 metrů a převýšení 20 metrů. Teď lanovka. Je to Leitner 2CLF, který byl vyroben v roce 1983 a pochází z Dolomitů. Ostatně jako většina lanovek v Česku. Má 1028 metrů dlouhou trasu, převýšení 248 metrů, 14 podpěr, 138 sedaček a přepravní kapacitu klasických 1200 osob za hodinu. No a v Itálii lanovku demontovali v roce 2012, ale v Česku začala stavba až v roce 2018. Prostě severku si oblíbili takzvaní žabičkáři. Pokud byste nevěděli, to jsou takový moc fajn lidi, kteří se furt do všeho s**ou a všechno zdržujou. Jednoduše tito experti prostě blokovali stavbu několik let, protože tam roste nějaká kytka a vůbec je nezajímá, že by tam lidi rádi lyžovali. Jasně, chránit to, co nám z té přírody zbylo, je důležité, ale opravdu si nemyslím, že dvojsedačková fixka tu přírodu buchví jak zničí. A taky se teď konečně vrátíme k té H180. A s ní to bylo dost podobně jak s lanovkou. Areál dostal ultimátum.
Buď půjde vlek pryč, anebo lanovka prostě nepojede. A to i přesto, že je docela rarita, tak provoz lanovky je samozřejmě přednější. Ta trapoma se tak chvíli prodávala, ale nakonec skončila sešrotovaná. Bohužel. Nakonec bych ještě zmínil nové chladící věže od firmy Demag a za zmínku taky stojí bezplatný skibus. No a tady moje povídání končí. První bych chtěl poděkovat zaměstnancům Severky, že mi ukázali jejich lanovku, všechny zdroje máte v popisku a vám taky samozřejmě děkuju za zhlédnutí. No a tady mi dejte odběr a hned se můžete podívat i na další video, co vám YouTube vybral. Čau.